Čau, Mára z Bikestoku, zdravím vás u nového videa. Dneska bych se chtěl podívat na tohohle trailového blize s elektropohonem s označením Bliz Int TRL E90-297. Když jsem tohle elektrokolo viděl poprvé, moc jsem nepochopil význam tohohle elektrického e-bikeu. Je za cenu 95 000 korun, dostáváte pevný rám, za tyhle peníze už se dá pořídit hodně zajímavý celoodpružený e-bike. A byl jsem jedním z mnoha lidí, kteří o tomhle kole pochybovali, k čemu vůbec je určený. Musím uznat, že smysl tohohle e-bikea jsem pochopil teprve, až když jsem se na něm svez. Jde o super univerzální e-bike, na kterém můžete dělat všechny možné aktivity. Může na něm třeba vaše manželka vyjet na dlouhý výlet se zapřaženým vozíkem, jak jste viděli v úvodu, užít si dlouhý výlet, anebo pak táta, který to kolo veme a prožene ho na trailu. Musím uznat, že tohle kolo je opravdu hodně univerzální. Cenu tohohle e-bikea 95 000 korun jsem pochopil až ve smyslu, když jsem o tom začal přemýšlet trošku jinak. Když si vemu, že bych si měl sobě a manželce koupit elektrokolo za nějaké 45-48 tisíc korun, tak dostávám totálně základně vybavený kolo, na kterým, když ho vemu do terénu, nemůžu vůbec nic jet, nebude fungovat. Pro mě by potom byla volba jasná, to znamená, pořídil bych jenom jedno elektrokolo, v případě, že bychom jeli s manželkou oba, tak holt bych musel šlapat za svý. Nicméně tohle kolo je opravdu univerzální pro ty, kteří chtějí doma pořádný kvalitní elektrokolo, který je určený jak pro ženskou, tak pro chlapa. Ženská si na něm užije spoustu zábavy díky komfortní geometrii a chlap si s ní užije tuplem spoustu zábavy na trailu, protože to je trailová geometrie. Navíc tady, jak už název napovídá, jde o specifikaci malet. To znamená, vepředu najdete 29-palcový kolo, vzadu najdete 27,5. Díky tomu, že tam je to menší kolo vzadu, tak to kolo velmi dobře reaguje. Navíc občas se vám stane, že prostě na tom trailu tam to zadní kolo s tím e-bikem necháte a díky tomu menšímu kolu vzadu je výrazně bitelnější. Jak už jsem zmínil v úvodu, můžete namítat, že za 95 000 dostáváte relativně podobně vybaveného e-bike s celoodpruženým rámem, ale za mě skýtá ten pevný rám spoustu dalších možností. Například můžete do něj namontovat velkou brašnu, můžete ho osadit nosičem, případně nějaký blatníky speciální a v tu ránu z toho máte expediční bike, na který má velký dojezd díky úspornému motoru a dá se na tom kole zažít spoustu zábavy zase jiným směrem. Já musím uznat, že tak, jak mě to kolo nelákalo na začátku ho vůbec vyzkoušet a nepochopil jsem moc smysl tohohle e-bikea, tak v tuhle chvíli se s ním nerad loučím, protože je to opravdu super univerzální e-bike, na kterém se dá zažít spoustu zábavy jak na trailu, tak na normální pohodový e-bikeový ježdění na delší vzdálenosti. Za plynem to jde hezky.
Tak to je bombice. Yes! Ani nemám problém, že tam chybí ten tlumič vzadu. Tak to je paráda. Yeah. Hezky pěkně mezi stromy, natáčí to krásně. Pojďme se podívat na komponenty tohohle modelu. Jak už jsem říkal, základ tvoří hliníkový pevný rám s integrovanou baterií o kapacitě 504 Wh a je na něm namontovaný motor Shimano EP8 s kroutícím momentem 85 Nm. Tenhle nový pohon od Shimana skýtá spoustu možností, co se týče nastavení. Kolo je vybavený displejem SCE 7000, který umožňuje připojení přes Bluetooth k mobilnímu telefonu. A díky aplikaci Shimano eTube se můžeme podívat, jaké jsou možnosti nastavení tohoto motoru. Právě jsme se proklikli do aplikace Shimano eTube, která je nainstalovaná v našem mobilním telefonu. Po připojení vidíme všechny nalezené komponenty elektrického kola. Nebudeme kolo teďka momentálně registrovat, ale otevře se nám stránka Customize. A zde vidíme jednotlivé možnosti nastavení komponent, které jsou na elektrokole. Zvolíme možnost Assist u motorů. Tady vidíme tři módy, Eco, Trail a Boost v profilu 1. To samé můžeme nastavovat v profilu 2. Tady vidíte v první liště, jak můžu nastavovat jednotlivý režim, jestli má být výkonej nebo nemá být výkonej. Druhá lišta umožňuje nastavení kroutícího momentu na jednotlivém režimu. A třetí lišta umožňuje nastavení nástupu toho daného výkonu, to znamená buď může jít postupně nebo hodně rychle. Všechno můžu nastavovat ve dvou režimech, ty dva režimy si poté můžu z displeje elektrokola přepínat klidně i za jízdy. Co se týče klasických komponent, pojďme se podívat. Vepředu pruží vidlice DVO Diamond ve specifikaci E3 se zdvihem 140 mm. Najdete tady na tom kole sadu Shimano Deore s rozsahem 1151, jde o 11 rychlostní sadu. Co se týče brzd, taktéž tady najdete brzdy Shimano Deore se 4-pískovými třmeny a 203 mm velkými kotouči. Už asi samozřejmostí je tady teleskopická sedlovka, taktéž v různých specifikacích délky zdvihu podle velikosti. Tady to máme velikost M, to znamená najdeme tady teleskopku se zdvihem 150 mm. Co se týče zapletených kol, najdete tady zapletená kola na náboji Shimano, jsou zapletená na rávcích VTB STI29 a jsou na nich obutý gumy VTB, vepředu je to model Vigilant o šířky 2,5 a vzadu je to model Trail Boss šířky 2,6. Jak bych tohle kolo na závěr zhodnotil? Za mě, tak jak jsem měl k němu takový respekt na začátku, spíš jako odpor a nepochopení, k čemu takovýhle elektrokolo je, tak nakonec se s ním velmi těžce loučím, protože je to hodně zábavný kolo, je, jak jsem říkal na začátku, strašně univerzální a myslím si, že ten, kdo hledá do rodiny jednoho zajímavého e-bike, na kterým se sveze jak manželka, tak manžel, aby bylo zábavný, aby se na něm dalo jet i na nějakou delší vzdálenost, tak tohle je 100% super volba. Závěrem bych chtěl jenom podotknout, že nikdo při natáčení tohoto videa nebyl zraněný, takže záběry, které jste viděli z trailu s vozíkem, tak vozík byl 100% prázdný. Díky moc, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budeme za něj rádi a někdy u dalšího videa. Díky, čau.